Rozhovor přeložila a titulky vytvořila společnost Skřivánek, která překládá do více než 80 jazykových kombinací. Děkujeme. Český MMA zápasník, který se řadí ke světové špičce, šampion UFC v polotěžké váze a bývalý šampion japonské organizace Rizin Fighting Federation, český samuraj Jiří B.J.P. Procházka. Jirko, ahoj. Ahoj. Děkuji, že jsem mohl přijít. My jsme, řekl bys, kde teďka jsme? Původně jsme měli jít v Jetsam gymu, po tréninku u nás v gymu, ale teď jsme v restauraci Svatoboj, což je restaurace tatínka od Tomáše Hrona, který tady má hned vedle Hron gym a Gauny team, kde jsem byl teď na tréninku. Takže jsme tady, udělali jsme to takhle, ať můžeme po tréninku hnedka udělat ten rozhovor. No. To je dobrý, že to teďka točíme tak po tréninku. Jo. 6. června 2022, to bude rok, co jsi získal titul šampiona UFC v polotěžké váze. Hmm. A následně, když si Glovera Teixeiru vyzval, říkám to samozřejmě správně, jasně, jo. Když si ho vyzval, abys obhájil ten titul, jakože jsi ten pravý zápasník, aby si dokázal, že jsi to prostě zvládl, no tak ses při tréninku poranil rameno. Někteří lékaři dokonce říkali, že tak zničené rameno ještě neviděli. No a musel si ten pás uvolnit. Je to tak. Kdy plánuješ comeback? Je to tak. Comeback je naplánovaný na, dá se říct, konec tohoto léta, podzim. Ještě není přesné, úplně přesné datum, přesný event, který, ale už tam z UFC jednáme o konkrétních datech. Si teď ještě nebudu prozrazovat, ale tohle to je, myslím si, že největší přiblížení, co zatím jsem mohl doteď říct. Takže takhle se chystáme teď na ten titul. No. Jasně. Když se řekne 29-3 a 1, tak jistě někteří si představí nové čísla, možná někdo si představí datum nějakého narození, ale ty si představíš svůj rekord. 29 výher, 3 prohry a 1 remíza. To je opravdu krásné číslo. Nepozměnilo se to nějak od té doby, co jsi si začet? Zatím se to nezměnilo. Jediný co, tak plánuju 30. Teďko mít pro 30, 33-1 a jdeme dál, no. Jo. No, to ti gratuluju a já se moc těším, na to se moc těším, jak se budu dívat. Znáš takovou tu, já to tady jen tak odbočím, znáš písničku od Pokáčenej a nepřeji si dostat dílo od Denisy? Jo, tak. Slyšel jsem to už a já tady tyhle ty, je to sranda samozřejmě. Mm-hmm. Jo, tak ať se tím někteří lidi baví, to je tím můj, jo. A to by poměrně brzo bohužel zemřel tatínek a ty si říkal, že tě to hodně ovlivnilo, že ses pak rval s každým a že jsi dokonce v mládí psal deník, s kým se sporval. To je pěkný. Je to tak docela dost věcí, co se týče úmrtí otce, tak zvlášť ve věku 5 let, tak si myslím, že to, když teď nějakým způsobem studuju i tu lidskou psychiku, jakým způsobem se zaznamenávají věci do člověka v raném věku, potom v dospívání, tak tohle je jedna z událostí, která věřím, že mě hodně sformovala do té podoby, kde jsem dnes. A co se týče těch rvaní na ulici, tak nějakým způsobem jsem se tady tímhletím realizoval. Potřeboval jsem prostě tu nějakou svou agresi ze sebe vybít. No a když prostě jsem neměl žádný tréninky konkrétní, kde bych chodil a trénoval, makal, tak jsem se rval na ulici. A na té ulici tam jsem si vedl prostě svoji takovou statistiku. Říkal jsem si prostě, co udělat příště, co neudělat příště. No a potom, jak jsem začal trénovat, tak se to, celý se to převleklo do toho zápasení. No a mohlo to jet trošku jako v profesionální rovině, že jo. Hele, furt jsou to rvačky, furt je to boj. Ale je to už prostě profesionálně, má to nějaký morální základ, má to nějaký pravidla, ale
v důsledku, v základu je to furt to stejný, že jo. Je to boj prostě. A tady tuhle tu syrovou půdovou část prostě z člověka jen tak nevímeš, můžeš ji přetvořit do nějaké jiné energie, ale vždycky tam v tobě bude prostě nějaký nějaká tady tahle ta forma té syrovosti. Jo, je to půdová záležitost. A půdové záležitosti, ať už jídlo, rozmnožování, sex, anebo rvaní, získání prostě nějakého předmětu, nebo dobití si prostě nějaké věci, když něco opravdu v tom životě chceš, tak tady tyhle ty věci s náma budou vždycky. Ať už prostě ta společnost vyroste sebe víc a bude sebeučesanější, tak tady tyhle věci prostě z nás nevymizí. To je příroda a kdo se staví prostě nad přírodu, tak vždycky to špatně prostě dopadne. Takže já nějakým způsobem jenom přetransformovávám furt ty půdové záležitosti, dávám jim nějaký, učesávám je do čestnějších podob, jo? Ať už prostě ten boj pod pravidly, dávat tomu prostě tu kulturu, dávat tomu ten řád, tu disciplínu, pomocí tréninku, pomocí nějaké úcty vůči ostatním trénujícím. Jo, ale furt to je nutno si furt připomínat, z čeho to vychází. Takže tak, no. Když jsi zmínil ty pravidla, tak já samozřejmě vím třeba, kam se jako nesmí nějak jako mlátit. Mohl bys to říct, protože někteří diváci to vědět nemusí. Jasně. MMA, Mixed Martial Arts, je smíšená bojová umění. Mají samozřejmě pravidla. Některé organizace mají jinačí pravidla, ale konkrétně většina těch organizací používá UFC pravidla, která jsou vlastně, je tam 3 5-minutová kola, když je titulový zápas, tak 5 5-minutových kol, pokud to nekončí na nějakým škrcením nebo ukončením knockoutem. To jsou jako, tak nějak to zhrnu celý ty pravidla, kdy vlastně se může používat údery, kopy, lokty, kolena, škrcení, páčení, jo, v tom bližším kontaktu. A co se týče těch nepovolených technik, tak tam jsou vlastně údery na zátylek vlastně, což je vlastně oblast, kam člověk jako nevidí, kam nemá možnost jakoby pořádně zaznamenat, že ten úder jde. I tady z boku vlastně tady furt to vidí, ale za ušima tam a podél páteře, tam už by se nemělo udírat. Samozřejmě oči. Do rozkroku, do očí, do slabin, že jo. Nesmí se tady ty bodavý techniky, různé, nevím, když má člověk 3 body na zemi, což znamená noha plus, já nevím, koleno nebo plus ruka, tak se nesmí kopat do hlavy. A ještě by tam byly určitě nějaký další pravidla, ale tohle jsou ty hlavní. Jo, no a ještě bych se vrátil, ty jsi zmiňoval tu psychiku, že teďka studuješ, ale ta psychika v těch zápasech, protože to by se to samozřejmě moc často nestává, ale občas se každému zápasníkovi stane, že jako, že ho někdo dostane na zem. Mě by zajímalo, kde bereš v té hlavě sílu si říct, když já jsem se díval na hodně tvých soubojů, že často seš celý občas skrvácený na té zemi a prostě pak někde si v hlavě řekneš, ne, já to dám, vstaneš a dáš soupeři prostě KO. A otázka je? No, otázka je, kde to, ta psychika, jakože, jak to zvládáš s tou psychikou? Hraději, ptal se na ty, jakože se dostávám, tam, jako dostat se na tu zemi je prakticky jako normální věc, jo. Máš tři takový hlavní části. V postoj, kde vlastně jsme od sebe, jo, tam ten kontakt je na nějakou vzdálenost a pak se ta vzdálenost zkracuje, se používají kratší techniky a pak, když už jsou vlastně nějakým způsobem zachycení, zaklínění, tak jsou hody a potom na zemi vlastně ta kontrola, ground and pound, dobíjení, škrcení. A ať už prostě je to tady, nebo v postoji, kdekoliv, teď už v tom nedělám jakoby žádný rozdíl. A
Takže tam je to jako vyjmenovávat jako to, že staneš nebo něco, tak je to úplně fuk. Ale jde o to, že ty musíš udržovat jakoby... Když se bavíme o boji, tak jdeš tam, aby zvítězil. Stejně jako si jdeš, já nevím, teď už prostě jsou různé formy toho soutěže. Různé formy soutěže, jakožto, že si můžeš jít zakopat s kamarádem, s balonem nebo něco, ale vždycky tam přijdeš a chceš zvítězit. Jo? Chceš nějakým způsobem zvítězit prostě. A ta původní forma toho, že chceš zvítězit, chceš ulovit, chceš něco, je nutný si furt připomínat, že to vychází z toho boje. Jo? Z toho, že prostě proto, aby ten člověk přežil nebo něco, tak musel jít a získat něco, ulovit, překonat nějakou obtíž a zvítězit tím. Pak se to postupně překlenulo tady do těch her a všelijakých těch nižších forem, nebo těch, dá se říct, jinačích forem, ale základ je prostě furt ten boj. A když už tam jdeš s tím postojem toho, že chceš zvítězit, tak je nutný ho držet na prvním místě, tady tuhle věc. Protože ono se to tam, a teď ti odpovídám už na tu otázku, ono se to tam občas změní ve změť úderu a zamotáš se do toho, jo, už prostě hraješ nějakou hru, co se tam prostě začne rozvětvovat v tom ringu, v té kleci. A zapomeneš úplně na to, že vlastně já jsem chtěl jenom přijít a chtěl jsem zvítězit. Hlavně jsem chtěl zvítězit. No a tak se teď, to je ten moment, kdy vlastně se otřepeš. Aha, no jo, teď už není, jako už se fakt tak nasereš, tak se naštveš, že už to prostě vezmeš fakt na sílu a jdeš a musíš toho soupeře prostě nějakým způsobem ukončit. Jo, do té doby je to většinou vždycky takový jako, že to člověk měl by to brát naplno vážně. Ne naplno vážně, samozřejmě s lehkostí, ale mít ta myšlenka jít a zvítězit by měla být ta hlavní. Jo? Ne tam jít a řezat se do krve, je to pěkný, možná někomu se to líbí, jo, protože to připomíná lidem prostě tady ty syrové věci, proto se to těm lidem líbí, ale hlavní je přijít, zvítězit a odejít. To je vlastně jako účel všeho, že jo. Stejně jako my tady, když se mě zeptáš na otázku, já ti odpovím a víš, na co se chceš zeptat, jo? Víš, co chceš od tohohle rozhovoru. Ne, že přijdeme a pak si chvilku budeme tady hodinu sedět a nebudeme nic říkat, chápeš? Jo? Vykonáš to, co chceš a jedeš dál. Tečka. To je dobrý, to je zase pravda. Toto video vzniklo díky podpoře společnosti Marie Zelená Fashion. Rozhovor přeložila a titulky vytvořila společnost Skřivánek, která překládá do více než 80 jazykových kombinací. Děkujeme. Ještě bych se vrátil k tomu comebacku. Někde jsem četl, že s comebackem plánuješ i nový mindset. Mindset je pro ty, kteří byste nevěděli, změna jakože je to v hlavě. A tak co bude tvůj nový mindset obsahovat? Ono ani nejde docílit nového mindsetu. Mindset máš buď přirozeně takový, jaký opravdu seš, anebo je tam něco, nějaká nadstavba, kterou jakoby si vytvoříš, jo, a věříš jí, nějaká iluze, ego. Ale cílem vždycky je, nebo alespoň mým cílem, tak jak jsem včera psal do eseje, do školy, přítomný okamžik. Vnímání přítomného okamžiku, bytí v tom přítomném okamžiku, kde se projevuješ autenticky. Autenticky ty jako
osoba, existence v plné své míře. Nejenom přemýšlení nad něčím a vyjadřování něčeho, co bys rád vyjádřil, ale opravdu být tady a teď. A je to vlastně, dá se říct, taková dosáhnutí toho cíle, toho života. Být v teď tady, v tom přítomném okamžiku, který je vlastně cílem tvého života, protože cíl tvého života nikdy nemůže být v budoucnosti nebo v minulosti. Může být vždycky jenom teď tady, v přítomném okamžiku. Což je vlastně jediná věc, kterou v tom životě máme. Jo? Tenhle ten okamžik, teď tady spolu. To je jediná věc, kterou my kterou máme, jelikož ten další okamžik nevíme, jak bude vypadat. Protože do něj se dostaneme zase jenom skrze přítomný okamžik. A ten přítomný okamžik tedy je jedinou tou možnou variantou. No a tak žádný mindset neexistuje. Věřím, že jsem připraven, věřím, že titul získám a nic víc, kašlu na to. No a s tím půjdeš do toho souboje. No s tím půjdu, s tím trénuju, s tím vstávám, s tím chodím spát. A to bude ta vysněná třicítka? A to neříkám, že je nějaký mindset, kterého je nějak potřeba dosáhnout. Protože je nám to vlastně přirozený, tady tenhle ten přístup k životu. Takže jediný co, tak je vlastně možná i udělat krok nazpátek a říct si, no jo, tyjo, dič, všechno už mám přece. A vysněná třicítka. Jo, možná to bude, ano, vysněná třicítka. Jo, dá se říct, že jo, ale dívej, každý vítězství je vysněný vítězství, jo, když si uděláš správnou přípravu tady, tak všechno je možný. Tím neříkám, že není možný dělat nějaký vizualizační techniky, dělat nějaký meditační techniky a pracovat se svou myslí, nějaká introcepce, nějaká zpětná vazba tvého vlastního vnitřního systému, jak jsem prožil den, jak jsem prožil přípravu, zhodnocení těchto věcí, uvědomění si svých silných a slabých stránek a ty následně použít v tréninku, apilovat je, brousit je. Ale vždy se vrátit do teď tady. To je pravda. To je jediné, co máme. A bylo by hloupé, přímo jako až hloupé jako utkvívat prostě v něčem, v nějakých svých myšlenkových komplexech nebo něčím takovým. To je pravda, protože vždycky člověk si musí říct, teď jsem tady a příště tady třeba nemusím být a tak. Přesně, jo. Já bych se teďka vrátil k tomu MMA. Víš, z jakého sportu starověkého MMA pochází? Je to z Řecka. Ano. Je to z Řecka a je to Pankration, myslím, ne? Ano. Jo. Starověký řecký sport, kdy to většinou bylo na sport. No dívej, jo. Je to, dá se říct, taková jako první forma, ten Pankration, která jako se tak nějak učesala. V různých kulturách, ve všech možných kulturách měly různé formy toho zápasení, toho zápolení. Jo, ať už se podíváš do Asie, do Ameriky, mezi Indiány nebo kdekoliv, tak vždycky spolu měli nějaký competition. A tady tyhle ty formy se jenom nějakým způsobem učesávaly. Řekové, jak je známo, tak byli na vysokém intelektu, vysoce inteligentní na svou dobu. Včera jsem se díval na 300 bitvou Termopil jenom letmo v televizi, tak na to, že to bylo kolem roku 1300 před naším letopočtem, tak na tu dobu měli úžasné bojové zásady, techniky,
a to. Tak to jenom rozvětvuju něco, co... Mně se na to vždycky právě napadlo že, zeptat, protože to teďka probíráme. Je to tak, no. Jo, proto mě i baví ti samurajové, kteří prostě tomu dali nějakou učesanější podobu, ale ti Řekové, vem si, že už byli, jo, tady před 2000 let naspátek už prostě měli nějaký v tom jasno a věděli, jak jít do boje, věděli, jak si počínat prostě, jak držet disciplinovaně prostě určitou komunitu lidí, aby docílili prostě toho, že jsou the best. Možná proto prostě, jo, i v dnešní společnosti tady spousta lidí je strašně moc inspirovaný přímo konkrétně těma Spartanama. A jak jsi vybral, že se ti bude říkat český samuraj? Já už jsem to četl dávno. A já jsem si to nevybral. Takhle to prostě vzniklo už jenom kvůli tomu, že inklinuju k těm samurajům nebo k té samurajské ideologii, konkrétně kodexu Bushido. A tak. Jirko, říkal jsi, že jsi právě přišel z tréninku. Jak dlouho musíš denně trénovat? Jak dlouho? Už ani tak by se to nedalo počítat na hodiny, nebo jako na tu dobu. Sice bych mohl říct třeba nějaký 3-4 hodiny z celého dne, ale myslím si, že někdy je to i víc, někdy je to míň, protože někdy prostě mě přepadne v gymu, že se prostě fakt do toho ponořím takovým způsobem a trénuji třeba 5-6 hodin v kuse. A někdy jsou to prostě rychlé prostě vyhypovaný prostě intervaly, což bylo třeba teď s Tomášem, jsme jeli jakoby 30-40 minut v tempu, jakože fakt v tempu komba jsme jeli společně a odpolední trénink bude třeba takový techničtější, že půjdu na zem, budu se motat jitsu a co se týče těch technik, tak tam budu nějakým způsobem zase prohlubovat to umění na té zemi. Uh-huh. Takže takhle, to je takový příklad z dneška třeba. Do toho jsou ještě kondiční tréninky, zvedání váhy, abych zvýšoval svou sílu, vytrvalost, do toho dechové techniky, tak abych prostě s tou kondicí uměl plně pracovat. To je zajímavý, protože 5-6 hodin denně si nedovedu představit. No, dívej. Když je člověk zase zvyklej. Když je člověk zvyklej, samozřejmě víš, proč to děláš, víš, co je potřeba udělat a dost často, když už je to delší tréninková jednotka, tak to není úplně v tom plném režimu, jakože bys jel v tepovce 190 prostě 3 hodiny. Jo, protože to si ani nemůžeš dovolit s ohledem na ekonomiku toho těla. Jo, takže je potřeba se dívat, jakým způsobem to tělo můžeš ždímat a zase na druhou stranu, jak mu musíš dát tu regeneraci, abys mohl plně zregenerován jít do dalšího tréninku. Chápeš? A to je strašně důležitý. A mě trvalo třeba do mých teďkom do nedávna, abych si fakt uvědomil, že to tělo fakt mu musím dávat naspátek. Jinak mi to bude prostě špatně vracet a já jsem kašlal absolutně na pocit vlastního těla, že se cítilo unavený, slabý nebo něco. Šel jsem na trénink a ještě jsem to vyhypoval. Pak jsem se divil, že jsem nemocnej. Takže teď už tady tyhle ty zákonitosti respektuju. To tělo mě připomíná, že se o tobě říká rváč s dobrým srdcem. Co bys k tomu řekl? Rváč, každý asi MMA zápasník, ale to dobrý srdce. Já bych řekl, že to je skrz to, že jsem si tam našel nějaký ty ideje, které vlastně jakoby nějaké ty ctnosti, které se dají vidět i v tom boji. I v tom boji, i když jdeš a jelikož zápasíme, tak je potřeba jít prostě a toho druhého přetnout. Ale
s tím, že k němu budu držet úctu, budu se k němu před zápasem, po zápase chovat slušně, budu s ním s respektem hovořit a budeme se chovat lidsky. Ale co se týče klece, tak tam prostě půjdeme a ukážeme totální dokonalou bouři prostě. Mm-hmm. Takže tak, no. No a když jsi tady mluvil ještě o těch zápasních, je nějaký zápasník, kterého se jako opravdu bojíš? Ne. A zápasník, tak to má být. Bojíš. Jej, strach, už jenom otázka, bojíš. Tak si nemůžeš dovolit. Je to strach. A emoce strachu, nebo už ta strach samotný je, když si ho rozebereš, tak je to nějaká, jak to říct, je to nějaká lež v tvé mysli, která jenom získala, se tam drží, protože získala pozornost a jenom se tam jakoby nějakým způsobem ti odebírá tvou vlastní sílu. A proto je třeba být odvážný a vědět tu pravdu, jo? Že když a zeptáš se na jako třeba na nějakého zápasníka nebo na něco konkrétního, tak víš, že když se mu postavíš, tak prostě že ze sebe vydáš vše a zvítězíš. V tomhle tom není. A zvlášť v tomhletom světě, nebo v tomhletom světě, když přijmeš nějakou cestu, což si myslím, že je zcela stěžejní ve světě zápasníků, přijmout vlastně tu cestu toho bojovníka, což je vlastně jenom přijmutí. Ono se o tom těžce v dnešní době se o tom jako ne úplně nejlíp hovoří, protože je to taková otázka jako věci, o které si myslím, že se až tak lidi nebaví. Když na ní nepřijde jako přímo na věc. Protože když na to přijde, tak pak většinou jsou s tím všichni konfrontováni a neví co. Je to otázka jenom otázka prostě postavení se smrti. Postavení se své vlastní smrtelnosti. Toho, že vím, že moje existence skončí jednou. A když si udržuju tady tohleto vědomí v tom, té smrtelnosti, tak můžeš ji a přijmeš ji, v tom případě se ti uleví a tvůj strach najednou získá, nebo ty mu vezmeš tomu strachu půdu pod nohama. Protože ten strach se živí jenom na tom, že pozor, tady by se ti mohlo něco stát, nebo tady tě něco ohrožuje a stane se tohle a následky budou takový. Jestliže přijmeš to, že vlastně smrtelnost je normální, tak ty vlastně se nebojíš selhání. Nebojíš se toho, že tenhle ten strach zmizí, zmizí ti ta lež z toho života a můžeš se svobodně nadechnout, můžeš svobodně konat prostě. Svobodně jít a konat prostě se vší svou vůlí to, co chceš. Ale mít za to zodpovědnost. Tečka. To je pravda. Jo, tak jak přemýšlím, snažím se ti to jako vysvětlit tak, abys i sám se nad tím mohl zamyslet a čerpat z tohohletoho, protože jsou to důležité věci, tohleto. Já tak přemýšlím, jestli bys neměl začít, pokud už neděláš dělat filozofické přednášky. V klidu. Mě tady tyhle ty věci zatím slouží a chci, aby mi sloužily jenom mé vlastní osobní cestě. Možná později se to nějakým způsobem to někam posunu, ale tohle jsou věci, které mě drží na té mé cestě. A... Takže tak, no. Tak jak Řekové, prostě stále vpřed. Moc dobře se tě poslouchalo. A já ti moc děkuju, že jsem mohl přijít. No a moc ti faním s tou 30 a věřím, že ten pás získáš. Děkuji. Díky. Děkuju. Děkuju. Vítězství. No a vám diváci moc děkuju, že jste se dívali. Budu rád za like, odběr, zvoneček a klidně napište komentář, no, abyste mohli něco třeba popřát Jirkovi a
Já se s vámi loučím a přeji vám hezký den. Jiří Procházka, čau. Tomáš Hrnčíř.